kdybych to viděl na to, že já tady zavřu ty ploty. Pak bych udělal bránu vstupní. Pak začal zakládat nějaký první pomoci a tak, no. Je hotová. Právě nám došla police. Budeme muset sehnat nějaký bedny nebo něco. Jsem se vydal do té vojenské základny, protože mám roztržený to vojenský tričko, tak se musím sehnat nějaký nový. Já jdu do té tvý teplárny. To už se dělá. Zkusím tam sehnat nějaký ty bedny. Všude je sama munice, to je tak, no. Kurva, ty vole, jsem se lekl. Do prdele. To tohle hra umí dobře. Jo no, to je dlouho se nestalo, úplně jsem se ucuknul, ty vole. Mám taky 60% šanci na zničení těch od těch beden. Ale zrovna se mi podařilo jí sebrat teda. Tak, naložím jí dozadu. Ty vole. No. Vezmu 4 bedny domů. Co to děláš? Mi narostly fousy? Fakt no. No. No vidíš to. Rozhodně potřebujeme do garáže ještě nějaký stůl. Jdu sehnat stůl. Přijím tady naše sousedy. To bývalo slušný sousedství. Ne, ty chuligáni. Není třeba baseballka. No ty vole. Co je docela vtipný, že já to páčidlo už mám od začátku hry. já ho taky desimulovaný. Zajímavý, že můžu rozložit velký stůl. No, ale židli ne. Takhle to musí být. No, slyším. Helikoptéru, no. Tady pode mnou je rádio. Ano. No, jakože ano. Říkají dělám něco hezkýho nebo co? Ne, jakože budova rádia. Je to tak. Tak to vyšábruj. Ty má to vyšábruj. A to nejsem. Jo, každopádně tady je auto s přívěsem. Jo, to vím. Kolem toho jsem jel. Tak si jel kolem medical centra teda. Co? Já nevím, ty krám. Kámoš, já jsem se asi přitáhl. A tak to je fajn, že máš kamarády. Mhm.
Akorát, že tyhle kamarádi mě chtějí sežrat. Co to dělají? Hej, nebuď zlej. Teď je nade mnou, ty vole. Do prdele, tady to nějak bouchá, ty vole. Televizní kamery. Ty se pak dají prodat za dost peněz, ne? To pohybou tyhle věci. Já mizím, no. Medical center vyšábru asi jindy. Oh, fuck no. OK, tak něco. Proč je potom tam? Spoustu přátel to přitáhne ten vrtulník. Kamala. Ty vole, teď tady z toho okna u mýho auta padají doktoři. Prdele, hodně doktor. Já si přeju, aby to auto nastartovalo. Ty vole, těch tu je. No, ale všichni táhnou pryč za tím vrtulníkem. Ten je tak nám, ale. Dobrý den, pane. Hej. Ty vole. Co pak? Pane. Něco tě spapalo? To. Mě pokousal ten demen. Oh, no. Jeden sám tady jde, ty vole. To je hned. Ten můj promach, ty vole. To je hned, taky jsem skoro zaplatil teď za ten promach. A další generátor. To je pek. Jsem měl rád tu postavu celkem. To je život, kámo. Pro opravu oblečení je potřeba látka, jehla a vlákno. Nepovídej, ty vole. Tak já jsem nikdy nešil. Tak to asi bych chtěl, ty vašrobovák, vole. Zašel jsem si díru a tam je to vtipný, tam je roztrhaná látka záplata. Hej, mě se něco stalo. No dobrý, aspoň pro tebe nemusíme jíst. Na to hnutí. Co se ti stalo? Stalo se mi na to hnutí. Stalo se mi na trhnutí. Samo prostě. No, to nějak povedlo, no. Prostě jsi šel a najednou, jsem na trhlej. Na trhnutí, no. Rozumím. To tak stává občas. No jasně, to je úplně běžný. Jo, to je běžná praxe. Bože. No prostě člověk jde a najednou si řekne, natrhnutí. Vlastně, to se tak občas to ne. Uděláš blbý krok, víš co? A najednou se natrhneš prostě. To je tak, když... Ježiš, to vypadá nechutně, ta zaplata na tom, teď jsem si všimnul, že je to... Opravdu zaplata z toho bílýho hadru. Tak jdeme pěstovat. Krásný den na pěstování. To je ten návěs, jo. Okay. Povídej s tebou. Au.
Mám přívěs. Dobře. Hihihihi. Tady je šudáků, ty vole. Ty. Ten. Hele, lodery. Hele. Kuře umřel tak, jak žil. Rychle, vole. Rychle a zbesile. Víš, co mám za auto? Takže ho nemůžu přijet za ten támač. Toho Brouka, jak se ho hotwayroval. This is how I died. Prdele, tohle není dobrý. Kurva, já nechci umřít z bolé v knihovně. Do prdele. Ty krávo, študáce mi zkusnou prdě, vole, ty jsem spadnul na zem, ty vole, to bylo těsný. To bylo trochu víc adrenalinu, než bych si přál, ty vole. To byl dobrý death trap.